Častá otázka těch, kteří se rozhodli držet dietu je, jaká ta dieta je nejlepší. Máme odpověď. Nejlepší dieta je ta, o které ani nevíme, že ji držíme. Vyprněte se na drastické diety, které z dlouhodobého hlediska nepřinesou žádný výsledek a ještě vám můžou ublížit. Nehledejte žádné zázračné diety, protože takové neexistují. Najděte si takovou, která vás nebude omezovat a bude pro vás dlouhodobě udržitelná. Ale jak má takový udržitelný jídelníček vypadat? Víš to? Měl by obsahovat potraviny, které nám chutnají a které jsou běžně dostupné v obchodech. Měl by být taky výživově vyvážený, neměl by být zbytečně moc přísný, měl by být snad pochopitelný a přehledný. Ideálně, aby se jídelníček přizpůsoboval vám a byl flexibilní, protože ne vždycky máme všechno v lednici. A přesně takový jídelníček vám můžeme nabídnout. Jídelníček si poskládáte snadno a jednoduše přes formulář na našem webu. Ve formuláři si vyberte jídla, která chcete, aby jídelníček obsahoval. Vyplníte potřebné informace tak, abychom vám jídelníček udělali na míru. K jídelníčku získáte přístup na tři měsíce do VIP sekce. Kde například najdete recepty, které se automaticky přepočítávají přímo na vás. Dále se vám odemkne redukční deníček, do kterého si můžete zaznamenávat vaše pokroky a tím pádem uvidíte a můžete sledovat cestu k vašemu cíli. Přestaňte hledat něco zázračného a vydejte se na zdravou a rozumnou redukci s naším jídelníčkem. S námi, Z námi to zvládne, zvládne úplně každý. každý.